Malty, tak dneska jsme byli na Veskenu. Scan Malta, to je takový obchod, elektro. A jako, nevím, jak to mám říct slušně, abych nikoho neurazil. Holky, jsou tady pěkný, tlustý svině, popravdě. Nic se zlým. A jako, to doufal jsem, kámo, že se tady dobrá jako manželku. Ale to se, to jako asi ne.